Čus, já jsem Heso a já vás vítám u nového videa. A dneska se na mém serveru otestujeme můj helper tým. Jednoduše budeme používat X-ray a zjistíme, jestli mě někdo potrestá nebo zabanuje. Já úplně doufám, že si někdo z nich toho všimne. A my se teda akorát zkusíme přemístit na nějaký lepší místo, protože tohle není vůbec ideální. Naštěstí do začátku máme nějaký krumpáš, takže se vůbec nemusíme zabývat tím, jestli máme nějaký nástroj nebo něco grindit. Takže zkusíme najít tam nějaký vstup do jeskyně a myslím si, že můžeme začít. Tohle vypadá už celkem slibně, zapneme si Fulbright, aby jsme něco viděli, přece jenom máme cheaty, tak proč bychom se zaobírali tím schánět nějaký torčky. Já si myslím, že můžeme jít na to, zkusíme ze začátku targetovat rovnou diamanty, když už je tu máme. Uvidíme, za jak dlouho si nás nějaký helper všimne. Myslím si, že hned ze začátku určitě neuvidíme, že je u nás, že nás případně někdo bude respektovat. Ale jestli dostaneme ban, tak si toho určitě všimneme. Po vytěžení asi prvních 4 diamantů nikomu žádný alert nepřijde, takže se ještě nemusíme ničeho bát. Zároveň tedy, kdybychom měli nějaký dřevo, což máme, tak si můžeme udělat rovnou lepší krumpáč, což uděláme. Tak, udělali jsme si rovnou lepší krumpáč, takže nám vůbec nic nebrání v tom pokračovat k dalším diamantům a doufat, že se nás někdo všimne, nebo vlastně spíš nevšimne, nevím, co je vlastně pro nás tenhle moment lepší, ale uvidíme, uvidíme. Tak, další diamanty, máme krása, to se nám hodí, tady takhle krásně další. Tak, tohle zkusíme prodat za kolik bychom to mohli prodat, třeba za 100, uděláme někomu radost, tohle dáme taky za 100. O, připojil jsem moderátor, tak teď nevím, co o tom myslet. Trošičku se toho začínám bát. Zkusíme ho pozdravit, dělat, že o ničem nevíme. A jdeme dál v klídečku kopat. A uvidíme, co všechno se nám ještě podaří případně ulovit. Jestli tohle teda nejsou naše úplně poslední diamanty, jo. Uvidíme, uvidíme. Oh. No, tak už jsme dostali ban, takže super, zkusíme se reconnectnout. Je to tam, dostali jsme ban, nevím, jak dlouho to přesně trvalo, ale přece jenom se tomu někdo věnuje. Tak jo, pokud se ti tohleto video líbilo a chtěl bys více takovejhlech videí, tak rozhodně dej like a pokud ještě nemáš odběr, tak ho tam hoď určitě taky. Já vám děkuju za sledování tohle videa a mějte se krásně, skládejte básně. Čus!